Kubo, rok od roku prožíváš raketový start do sezóny. Je zrovna tato sezóna nejlepší? To je těžko soudit, zatím uběhly jenom 3 zápasy a já jako nějak na ty osobní statistiky nehledím. Pro mě je důležitější to, že máme vlastně v kolonce 3 výhry a žádnou porážku. To asi je na posouzení jiných, jestli je to lepší nebo stejné jak loni nebo předloni. Já jsem rád, že se daří týmu a to jediné mě zajímá. Kubo, co bys na sebe prozradil ze svého osobního života? Tak ze svého osobního života si myslím, že jsem úplně normální, obyčejný kluk, jako každý jiný. Máme rádi s přáteli nějaké posezení, ať už u dobré večeře nebo u sklenky vína, rádi cestujeme. Kdybychom se zeptali na tvého největšího fanouška, o kom by byla řeč? Tak vyberu asi 2 největší fanoušky, je to mamka s babičkou. Jsou to správní hujeři, kteří cestují i na venkovní zápasy, pokud se nejedná o děti na Ústí nad Labem. Takže oni 2, ale ta škála těch hujerů je docela veliká, ale zrovna mamka s babičkou mě podporují nejvíc a babička si sbírá články z novin, vystřihuje si ze všech časopisů, skladuje to, takže ona to docela dost prožívá, ať už u TV Komu nebo osobně v Hledišti. Jaké jsou tvoje plány do života po 30? Tak moje plány po 30 jsou takové, že určitě bych chtěl ten basket ještě nějaký ten rok hrát, dokud budu zdravý a nebudu na tom hřišti dělat nějakou ostru, tak bych se chtěl držet co nejdýl a uvidíme, jak dlouho to vydrží a po té basketbalové kariéře uvidíme, kam mě vítr zavane. Přece jenom ten basket už hraju několik let, takže uvidíme, jestli to bude v nějaké roli trenéra, jestli si zkusím trenérství, protože ne každý hráč může být trenér a má na to vlohy, takže tohle je ještě hodně otevřené téma a já věřím tomu, že ještě pár let budu hrát. Na co bych se tě měl zeptat, abych se dostal do tvé 13. komnaty? Ani nevím, asi nějakou 13. komnatu nemám, nebo o ní nevím a možná i kdybych měl, tak bych se o ní nechtěl takhle veřejně bavit. Na kterou otázku bych se tě měl zeptat, kterou ti ještě nikdo nikdy nepoložil? Jestli si holím nohy. Holíš? Ne.